Tohle video je určené příznivcům Arkája, našeho masážního studia, nebo vůbec příznivcům celostní smyslné masáže a milovníkům doteku a vědomé láskyplné práce s tělem, která je současně smysluplná, může být i edukativní, vzdělávací, rozvíjející a léčivá, vyživující, co se týká těla i duše. Možná i ty jsi byl či byla u nás v Arkája, v našem masážním studiu a zažili jste sílu vědomého láskyplného doteku, sílu naší masáže, která je pečlivě poskládaná, ale kromě toho, že má svůj speciální postup, je také specifická přístupem toho, kdo se dotýká, protože základem je láskyplný dotek. Dotek, který otevírá, který pomáhá oživit naše tělo a otevřít naše srdce, probudit do větší živosti i naší duši a ducha. Proto ji říkáme celostní, protože působí na mnohem víc úrovních, než je pouze tělo. A tahle masáž a zkušenost té masáže přivedla už mnoho žen i mužů i párů na náš kurz Kortač, výcvik Kortač. A my Kortač používáme jako název této specifické masáže. Kor znamená jádro, střed a nebo také srdce a tač je dotek. A ten význam je dotek srdce. Dotek srdcem, dotek až do jádra, dotek až na dřeň našeho bytí. A za mě tohle přesně vystihuje význam masáže, kterou si možná zažil či zažila, nebo zvažuješ, že by si chtěl či chtěla zažít. A jak už jsem říkala, mnoho klientů našeho masážního studia dříve či později přijelo i na výcvik Kortač, ne se záměrem, že by se chtěli stát profesionálními maséry a masérkami, i když někteří také, ale hlavně proto, že si přáli ještě hlubší posun pro sebe. Ještě hlubší posun pro svůj vlastní život. Že poznali sílu doteku a sílu masáže a říkali si, wow, tak když během pár hodin mám takhle silný zážitek, co se mnou udělá 10 dní? Co se mnou udělá, když tuhle zkušenost projdu v mnohem intenzivnějším rámci? A když budu mít příležitost mnohem víc jít do hloubky prožitku ve svém těle a současně se dotek naučím dávat. Protože jak přijímání, tak dávání doteku nás v tom daném kontextu obrovským způsobem posouvá. A já považuji za velmi důležité zdůraznit, že výcvik Kortač není pouze o tom, že bychom se učili postup a techniku masáže, a není pouze o tom, že bychom vylepšovali hloubku našeho tělesného a sexuálního prožitku. I když obojí se pochopitelně děje, protože ano, absolventi Kortače jsou velmi dobře vyškolení v tomto typu masáže a prošli hlubokou proměnou prožitku sebe ve svém těle, což se začne odrážet pochopitelně i v našich vztazích a v našem sexuálním životě. Ovšem, kromě toho se tahle změna odráží na všech dalších rovinách. A nejenom v oblasti intimity, nejenom v oblasti vztahu. Protože to, co se učíme na Kortači skrze prožitek ve svém těle, se vyzrcadlí i do dalších oblastí našeho života. Jednak se učíme své tělo probudit do prožitku, do cítění. A já musím říct, že v tomto ohledu je většina z nás velmi limitovaná. Zkrátka, už jenom proto, že jsme vyrostli v naší společnosti, kde od malička slýcháme nekřič, neskákej, nevstekej se, nebreč. To znamená, necíť to, co cítíš. A pokračuje to dál, kdy naše společnost ochotně rozdává
antidepresiva a různé tlumiče bolesti, bolí tě hlava, vem si prášek, je ti blbě, vem si prášek, je ti smutno, vem si prášek. A zatímco ty prášky v některých případech mohou být skutečně důležitou pomocí, v mnoha případech jsou rušivým stlumením toho, co se v nás odehrává. A je to jenom odraz toho, jak málo jsme kompetentní nebo odolní vůči svým vlastním pocitům. Jak málo jsme se naučili naplno prožít to, co se v nás odehrává. Jak moc se toho bojíme. Jak moc se pak bojíme i emocí ostatních lidí. Nebuď smutná, to je v pohodě. Nevztekej se, jo? A nás to limituje, když musíme tolik věcí v sobě potlačit. Takže díky vědomému doteku se můžou i ozvat takové i zedřív zasunuté emoce, já tomu říkám emoční rezidua, a nebo i emoce, které jsou aktivní v tomto aktuálním životním období, ale my si s nimi moc nevíme rady. A my se díky té vědomé práci s tělem a dotekem a pohybem a dechem učíme, jak přijmout svoje vlastní pocity, jak se jim naplno otevřít a současně, jak udělat takový úklid, jak pustit ten přetlak něčeho, co vzniklo v minulosti a my to v sobě máme napěchované. Třeba i po 20 letech. A nebo po 50 letech. To všechno se děje v našem těle. Takže obrovský benefit je taková silná psychohygiena a uvolnění někdy i dekády starého napětí a dekád staré bolesti. Díky tomu se osvobozuje naše tělo do uvolnění, do plnosti prožitku a poté, co jsme třeba si i něco odbrečeli nebo odstekali, tak do plnosti radosti, do plné síly naší energie a do vlastní tvořivosti. Protože my doslova uděláme úklid v těle, vysypeme ten starý odpad a vytvoříme prostor pro to, co chceme, aby se v našem životě dělo. A to je právě část, kterou velmi miluju, kdy my sami sebe trénujeme, jak žít život v radosti, jak prožívat radost skrze své tělo i ve své duši a jak naplno rozvinout svou tvořivost, jak podpořit svou osobní sílu a to i znamená stoupnout si do své síly. Výcvik Kortač je zejména o hlubokém sebepoznání. O poznání sebe i s tím, co bychom zařadili jako stíny nebo jako určité nepohodlí. Ovšem právě tam jsou ukryté poklady. Právě tam leží naše síla. A my, když s ní vstoupíme do kontaktu, tak se obrovským způsobem uvolní pole našich možností. Proto absolventi Kortače často zažívají takový rozlet ve svém životě, a to nejsou jenom vztahy, nejenom intimita, ale právě třeba i oblast práce, seberealizace, naplňování životních snů. Protože my kromě toho, že se učíme masáže, masáž těla, intimní masáž, masáž muže, masáž ženy, mapování, léčivé modality práce s tělem, učíme se, jak tělo aktivovat skrze dech, skrze pohyb, skrze zvuk, učíme se, jak správně prožít a uvolnit emoce, které jsou pro nás jinak zátěž a učíme se, jak jít naproti potěšení, jak se otevřít do potěšení a radosti, jak opustit staré drama a jak být kompatibilní s radostí a láskou. A skrze všechny ty postupy doteku my pochopitelně aktivujeme prožitek ve svém těle a navyšujeme hladinu energie ve svém těle. A díky tomu se pak v určité fázi můžeme ptát, kam tu energii chci dát, jak tu energii chci využít, co chci ve svém životě tvořit, kým chci být. Přesně i na to se díváme v rámci výcviku Kortač. Takže je to práce jak léčivá do minulosti,
tak současně se díváme, jak chci žít svůj život, jak chci žít sebe, co ve svém životě si přeju tvořit a jaké kvality si přeju v sobě rozvinout. K tomu podporujeme mnoho dalších dovedností, které využíváme později napříč životem. Je to schopnost rozpoznat své potřeby i své hranice. A opět, tohle mnoho lidí nedokáže. My si často všimneme, že jsme za hranicí, nebo že nám někdo překročil hranici, až když už je to dávno za, až když už nemůžeme, až když jsme vyčerpaní, až když jsme zamrzlí, až když prožíváme nějaké velké nepohodlí. A jdeme do otupění vlivem toho. A nebo dokonce do deprese, do úzkostí, což vyvěrá právě v tom, že dlouhodobě potlačujeme své vlastní pocity. A když se naučíme definovat, aha, ale já už jsem teďka na mojí hranici, aha, už teď bych měla zpozornět, tak my se naučíme tu hranici lépe vnímat, jsme vůči tomu citlivější a pak se současně i učíme, jak to komunikovat. V lehkosti, protože tolik žen i mužů se bojí komunikovat své hranice, aby to náhodou někomu nevadilo. Takže první potíž je vůbec si všimnout a druhá je komunikovat to, vyjádřit to verbálně, neverbálně. Znamená to i stoupnout si do svojí energie a vyjádřit tohle ne. V klidu, ale jasně. A zrovna tak je potom to, jak rozpoznat a vyjádřit své potřeby a otevřít se jejich naplnění. Protože i tohle pro mnoho z nás nebývá zpočátku jednoduché. Mimo jiné, i vlivem toho, že už od dětství velká část z nás zažívala určité kompromisy ve svých potřebách. A na to nemáš právo, toho chceš moc. Tohle není pro tebe, na to nemáš, na to nejsi dost šikovný a tak dále a tak dále. Ale to, že známe své potřeby, že ctíme, respektujeme své potřeby a že je vyjadřujeme svému okolí, je obrovsky důležité. A velmi nám to usnadňuje náš vlastní život a sociální interakce. Když nedokážeme dobře definovat své hranice, tak často pak trpíme přetížením anebo i sociální izolací, protože jediný způsob, jak se vymezit, je zmizet z kontaktu. No ale pak je nám smutno, že jsme sami. Když nedokážeme rozpoznat a vykomunikovat své potřeby, také se budeme cítit nepohodlně v řadě situacích a v řadě vztazích. Proto je to obrovsky důležité a i ta vědomá práce s tělem a dotekem je perfektní tréninková plocha pro vnímání a komunikování našich potřeb i našich hranic. A jakmile to dokážeme na úrovni těla, jakmile si to ověříme v interakci verbálně, neverbálně, tak doslova a do písmene rozvíjíme další životní dovednost. Najednou jsme silnější i v mnoha dalších situacích našeho života. Najednou se nemusíme vyhýbat sociálnímu kontaktu, protože se dokážeme cítit pohodlně, sebejistě, uvolněně, i když po nás chce někdo něco, co my nechceme naplnit. A současně víme, že dokážeme požádat o to, co potřebujeme. Současně se nezhroutíme, když to není naplněno. Tohle všechno se stává naší životní zkušeností během výcviku Kortač. A já považuji za obrovsky důležité tohle pojmenovat, protože tím chci říct, že jdeme daleko za to, že v uvozovkách pouze učíme postupy masáží. A jak už jsem říkala, tahle zkušenost nám přináší hluboké sebepoznání a zpřátelení se se sebou. V neposlední řadě je tu aspekt intimity, sexuality a to, že doháníme to, co jsme měli vědět už dávno o dotecích, o sexualitě, o
sexuální prožívání muže, ženy, a o těch specifikách doteku pro muže a pro ženu, o dalších odlišnostech nebo odlišných tendencích v našem prožívání. A absolventi odcházejí zpravidla jako ženy a muži a páry, které se cítí, nebo kteří a které se cítí v sobě víc ukotvení, spokojenější, silnější. A tím je výcvik Kortač obrovsky, obrovsky významný. A proto je to pro většinu absolventů zkušenost, o které říkají, změnilo mi to život. A nebo minimálně výrazně mě to posunulo v mém životě dál. A pokud tě to zajímá a máš k tomu další otazníky, já vím, že lidi často zajímá, aha, dobře, jak to probíhá, já nemám partnera, můžu přijet, je to jenom pro páry. Ne, není to jenom pro páry, je to i pro jednotlivce, i pro páry. A pokud přijedeš na kurz bez partnera či bez partnerky, tak potom cvičíš s různými partnery na cvičení a poznáváš sebe i skrze další interakce a učíš se od druhých skrze další interakce. Pokud přijedeš na kurz s partnerem i s partnerkou, tak vás rozhodně nebudeme nutit, abyste cvičili s jinými lidmi. Říkám to schválně, protože na některých kurzech to tak bývá. U nás ne, v tomto případě rozhodně ne. Ale abyste si zvolili, že to tak chcete mít, ale jinak jste jako partneři ctění a my víme, že je to pro vás jak osobní cesta, kdy se učíte každý z vás o sobě, tak partnerská cesta, kdy se rozvíjíte v rámci vašeho vztahu a posilujete i partnerské pouto. Rozhodně se nebojíme i situací, které bychom mohli popsat jako nepohodlné, jako protože my, když se máme rozvinout, tak ono to může i, jako, že tam jsou ty bolesti toho růstu. Jo, my v některých ohledech potřebujeme překročit svůj vlastní stín a třeba i v tom vztahu, když spolu intenzivně trávíte čas a dotýkáte se, tak můžete prožívat jak nádherné chvíle, tak i frustraci, třeba, že něco není tak, jak byste si přáli. A s tím vším na kurzu pracujeme. Není to jenom o tom, že tady máme postup, pojďte si ho udělat, tralala, všechno je krásný, všechno je růžový, ale kromě toho, že pravděpodobně zažijete spoustu nádherných chvil a budete si říkat, wow, to jsem vůbec nevěděl a nevěděla, že takhle úžasně se v životě a ve svém těle můžu cítit. To je nádhera. A současně můžete zažít chvíle, kdy si říkáte, uf, no tohle je teda výzva. Ale to jsou ty momenty, kdy také získáváme svoji sílu. A já si troufám říct, že v průběhu Kortače od nás máte tu nejlepší možnou navigaci i skrze ta temnější údolí, i skrze ty složitější momenty ve vašem prožívání. Protože my víme, že ani Kortač, ani život není jenom ten růžový obláček, na kterém se s úsměvem na rtech stále vznášíme, ale že někdy potřebujeme najít sílu a radost i v tom, co pro nás v začátku může být výzva. Nevíme si s tím rady. A proto je Kortač tak posilující, protože vy získáváte díky téhle zkušenosti mnohem větší kapacitu i později vypořádat se s různými situacemi vašeho života, ať už vnějšími, tak vaší vlastní reakcí na to, způsobem, který je pro vás podporující a posilující. Rozhodně můžu říct, že absolventi Kortače se stávají silnějšími lidmi, kreativnějšími lidmi, svobodnějšími lidmi. V neposlední řadě proto, že posilují svou schopnost vnímat sebe, důvěřovat sobě, svým pocitům, své intuici, svému tělu. A to je úžasné, protože pak máme mnohem větší stabilitu v sobě a v životě, kdy nám někdo jen tak něco nenakuká. Kdy netrpíme zmatkem, že bychom nevěděli, co máme udělat, protože cítíme, co máme udělat. Kortač je zkušenost, která tě vrací hluboce k sobě,
Vlastně by se dalo říct, že je to zkušenost, která tě vrací do tvého jádra, do tvého srdce, do tvého těla, tím pádem do stavu bytí, který je nám hluboce přirozený. A jak bychom se pravděpodobně cítili, kdybychom se ideálním způsobem narodili, ideálně byli vychovaní, ideálně byli podporovaní a tak dále. A žili jsme ve společnosti, která je respektující a podporující a vnímavá vůči našim pocitům a potřebám a tak dále. Ale protože nežijeme v tom 100% ideálním prostoru, tak i my jsme se různě odchýlili a jako kdyby ztratili sobě. No a kortač je právě ta zkušenost, která nám pomáhá naplno se vrátit sobě. Sebe vrátit sobě. Sebe prožít s laskavostí, porozuměním a i rozpoznat svoje dary a naplno je začít využívat. Proto tolik absolventů ještě víc touží dělat to, co jim v životě dává smysl. A velmi mnoho absolventů také svoji práci touží spojit s něčím, co pomáhá ostatním. A nebo alespoň svůj volný čas. A i to je důležitá lidská potřeba, poté co jsou naplněny ty naše vlastní, že už máme kde spát a co jíst a tak dále, nejsme v existenčním stresu. Naše potřeba, důležitá lidská potřeba je i růst a je být užitečný, být užitečná, protože i to nás naplňuje. A když tohle ve svém životě nedokážeme zažívat, tak nebýváme tolik šťastní. Tak tohle je moje pozvánka na kortač. Já, kdybych mohla, tak já tam fakt pošlu většinu lidí na téhle planetě. Minimálně ty, kteří mají chuť se posouvat, kteří mají i odvahu podívat se dovnitř sebe, kteří chtějí žít život, který jim dává smysl, kteří se chtějí radovat ve svém těle i na duši, kteří chtějí žít lásky plné a podporující vztahy s ostatními a kteří chtějí žít i lásku, laskavost, jemnost, trpělivost vůči sobě. A díky tomu mít ve svém životě mnohem víc možností. Pokud ti má slova dávají smysl a doposlouchal či doposlouchala si až sem, já vůbec nemám pochyb, že výcvik kortač je pro tebe. A pokud k němu máš jakékoliv otázky, napiš do komentářů, napiš na náš e-mail info@denisapalečková.cz, podívej se na prezentační stránku kurzu Kortač, podívej se, najdeš ho v kalendáři akcí, podívej se na reference, na zkušenosti absolventů. Kdy můžeš najít jak psané reference, tak video výpovědi o této zkušenosti. Zažila jsem několik stavů, které byly nádherný, prostě neskutečně krásný a odjíždím úplně plná energie. Cítím se prostě mnohem víc sama sebou. Je to klišé, ale je to transformační. Já se skutečně z hloubky srdce toužím podělit o to, co to je. A moc se těším na další výcvik. Tenhle ten týden je tak intenzivní. Naučilo mě to vnímat svý tělo, pracovat se sebou. Jsem rok po rozchodu, kde jsem nechal děti, ženu. Tady jsem nabral tu sílu, tady jsem si to uvědomil, tady jsem dokázal odpustit té ženě, dokázal jsem odpustit sobě. Pro mě bylo strašně jako osvobozující si dopřát necítit z muže strach, ale cítit z něho bezpečí a ochranu. Energie téhle skupiny dokáže vytáhnout věci z hloubky, o kterých jsme ani nevěděli, že tam jsou. A najednou jsou vidět. A je to těžký. Člověk vidí, kolik trápení, kolik všeho si člověk nese. A pak prostě tady projde 10 dní a najednou říká, to je fajn, už si to nenesu. Richard s Denisou dokážou udělat neuvěřitelně bezpečný prostředí, ve kterým se každý člověk dokáže uvolnit do toho, co potřebuje. Odnášám si hluboké zážitky a obrovské zblížení se svou ženou.
člověk, když si nebrání sám sobě, tak má šanci tady opravdu zažít něco, co s ním výrazně pohne.